Kapitola sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 10, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakreslete na hodinách a napište odpověď. Přečteme si zadání. Slovní úlohy. Alice ráno vstává v 7 hodin. Tatínek vstává o dvě hodiny dříve. Než Alice. V kolik hodin ráno vstává tatínek? To důležité si zapíšeme do zápisu. Tak Alice, zjistíme. Vstává v sedm hodin. Zapíši. Sedm. Tatínek vstává o dvě hodiny dříve. Tak to si nejdříve zakreslím do ciferníku. Takže tu hodinu. Tu Alici, to vím, sedm hodin. Velká nahoru, malá přímo na sedmičku. O dvě hodiny dříve. Velká nahoru a malá. Tohle by bylo stejně. Tohle je o hodinu dříve. Tohle je o dvě hodiny dříve. Takže jsme ubírali. Čili o dvě hodiny dříve znamená o dvě méně. Méně. Výpočet. Sedm o méně znamená odčítat, mínus. O dvě méně znamená mínus dvě. Sedm mínus dvě rovná se pět. Podíváme se na ty hodiny. Pod tatínkem? Ano, ukazují přesně 5 hodin. Takže se můžeme pustit do odpovědi, ale otázka: jak zní? V kolik hodin ráno vstává tatínek? Tatínek vstává v 5 hodin ráno. Pokud se nám to sem vejde, všechno. Takže začneme. Tatínek velké T. Je to začátek věty. Tak. Ta nek tak je tam slabé katí těl je měká souhláska napíšeme měkké dlouhé i a tí, t bez háčku t s měkkým i dlouhým tatínek vstává ps tá vá vstava vstává v samostatný předložka pět hodin ho dín dí také s měkkým i děje je měkká souhláska a dí se píše d měkké i hodin krátce ráno rá no podle ráno, ráno na konci věty, tečka. Slovní úloha vyřešená, odpověď napsaná, tak se dejte do práce.